Byla jedna chaloupka, co u potoka stála. My se ženou jsme v ní žili, ona domek si moc přála. Museli jsme každý večer vše do potoka chodit mít. Moje žena myslela si, že si domek můžem dovolit. Ona ale mýlila se, peněz jsme moc neměli. Do kostela chodívala, modlit se vždy v neděli. Kousek vzadu za potokem, velká louka kvetla krásně. Hmyzstup bzučel všude kolem, já rád jsem přitom skládal básně. O tom, jak kytky všude voní, jak myši z dírek vylézají, jak hlemíždi se předbíhají, když na louku pospíchají. Jednou jsem měl hodně práce, velký palouk jsem vymítil. Pracoval jsem také v noci, měsíc mi na to posvítil. Zvířátka měla nový výběh, plotem jsem ho ohradil, zamykal jsem ho vždy večer, to mi soused poradil. Když jsem poté přišel domů, žena zrovna vytírala, já uklouzl jsem, smíkl k tomu, ona mě pak litovala. Má paní byla velmi zručná, s keramikou to uměla, rozmíchala v peci oheň, hrníčky vypálila. Léto bylo v plném proudu, pampelišky už odkvétaly, chmíří lítá všude kolem, my zahrádku zalévali. Jednou, když už podzim končil, my zimu tuhou čekali, já nachomítl se k lepší práci, domku jsme se dočkali. Žena byla celá šťastná, my do města se stěhovali. Litomyšl je jeho jméno. Dlouho jsme se pak radovali.